Všem přeji krásnou neděli ve spolek. Vítejte na kanálu Plesk. Od mikrofonu vás zdraví Vladimír Franta. Rusko má ekonomiku jako Itálie, tu německou předstihne Kalifornie. Dost často slýchávám argument v diskuzích pod videí na Plesku, že Rusko má ekonomiku zhruba jako Itálie. Netahejme se tu prosím o detaily, protože tu jsou různé statistiky, všechno se dynamicky mění, berme to proto jako plus minus informaci. Navíc jen cituji, co se často omílá. Přirovnání k Itálii je líčeno v negativním slova smyslu a mě vždy napadá, co špatného na té sluné Itálii pro Bůh je. Otázku lze obrátit a vytknout Italům, že mají ekonomiku plus minus jako Rusko. Zajímalo by mne, zda to Ital spolokne, aniž by dal průchod svému jižnímu temperamentu. Tohle jsme tu již řešili. No a právě proto pojďme si to doplnit, čiliž neboliž 24.10.2022 Matthew A. Winkler pro Bloomberg vydal článek o tom, že Kalifornie je připravená předstihnout Německo a stát se čtvrtou největší ekonomikou na světě. Ano, řeče o Kalifornii federálním to státu USA. Zlý jazyk by mohl začít dobírat si Němce, že jsou na tom tak zle, že se nechali doběhnout jedním vzatým federálním státem Spojených států. A zase by mne dost zajímalo, zda by takovouto poznámku po sobě nechal stéci jako dešťovou kapku po namaštěném kajčím peří, takový řekněme statný bavorák. Bloomberg tvrdí, že Kalifornská ekonomika se ukázala jako poměrně odolná, nejprve v období pandemie a nyní v současném období zvýšené inflace. A to natolik, že hrubý domácí produkt Kalifornie je krůček od toho, aby zlatý stát předstihl Německo, což by znamenalo, že se stane čtvrtou největší ekonomikou na světě po Spojených státech, Číně a Japonsku. Kalifornie již v roce 2015 přeskočila Británii i s Francií a v roce 2017 vytlačila Velkou Británii, ačkoliv mnoho aktuálních údajů o Kalifornii bude zveřejněno až v roce 2023. Odhady naznačují, že stát již možná opravdu Německo dohonil. Co by asi řekl hrdý Brit na svou Velkou Británii, že zůstala v HDP pozadu za americkou Kalifornií? Má mu zhořknout čaj opáté? Co myslíte? Zatímco tržby a kapitalizace kalifornských firm během posledních tří let strmě rostly, Německo dosáhlo v tomto smyslu podle údajů agentury Bloomberg nižších přírůstků. Rozdíl mezi nominálním HDP porovnávaných států byl v loňském roce nejmenší v historii a brzy zmizí. Neboť největší evropská ekonomika v roce 2022 sotva významněji ještě pověroste, no a v roce 2023 se podle prognóz dokonce zřejmě zmenší. Los Angeles Magazine píše, že Kalifornie tedy jede, a to navzdory suchu, lesním požárům, rostoucí kriminalitě a míře inflace, kterou Kalifornie nezaznamenala od roku 1982. Všemu tomu navzdory opět prokázala svou odolnost, neboť podle nové zprávy se tento zlatý stát chystá tedy předstihnout Německo, jež vytlačí z pozice čtvrté největší ekonomiky na světě. Citované zdroje udávají, že zatímco v nejbohatším státě USA působí 379 společností s tržní hodnotou alespoň 1 miliardy dolarů, v Německu je pouze 155 firm, které vydělávají srovnatelné částky. Los Angeles Magazine má vtipnou slinu. Píše, že zatímco Německo nám dalo Nietzscheho, Markse, Spenglera a mnoho dalších osobností různých oborů, vajíčkový McMuffin byl vynalezen v Santa Barbaře v roce 1971 a proto prý teď Kalifornie vítězí. Tak snad jim to Němci přejí. Kdybychom se na to podívali z české perspektivy, ze zorného úhlu našeho českého rybníčku, z hlediska nominálního HDP je před námi řada států. Podívejte se, jak by vyzněla zpráva, která by mezi těmi to jmenovala USA, anebo ta, která by stejně korektně jmenovala Nigérii. Zde odkazují na Wikipedii k nejrychlejšímu ověření. A co třeba HDP na hlavu? Na prvním místě je podle statistics.times.com Lucembursko. Údaj je z roku 2021. Různé zdroje přisuzují naší zemi, řekněme nějakou 36. až 40. příčku. Fakt je ale, že za Lucemburskem prostě nejsme v těsném závěsu. My máme cca 10 milionů obyvatel, Lucembursko něco přes půl milionu. Otázka zní, zda máme mít mindrák. Ještě, že jsme po Karlu IV. všichni tak trochu lucemburčané. No a ještě mě napadá jedna věc. Máme tu několik astronautů českého původu, celkem asi 3+, plus minus, ale jen jeden kosmonaut letěl do vesmíru s českými barvami. Správně bych měl říct československými. Na oběžnici jej vynesl stát, jehož současná ekonomika, respektive jeho nástupce má být na úrovni té Itálie. No takže, co z toho u všech všudy vlastně vyplývá? Řekněte mi. Nebo napište.